TV Max uvádí seriál o velkých bitvách druhé světové války Bojiště. Bitva o Británii, část první. Mezi červnem a říjnem roku 1940 se na obloze nad Anglií a kanálem La Manche odehrála největší letecká bitva, jakou lidstvo pamatovalo. V bitvě o Británii se německá Luftwaffe s britským královským letectvem utkala v souboji o nadvládu ve vzduchu, který trval téměř 4 měsíce. Bitva o Británii byla novou kapitolou v historii válek. Poprvé tu proti sobě bojovaly pouze letecké síly. O vítězství nebo porážce nerozhodovaly milionové armády, ale na každé straně jen hrstka mužů vyzbrojených těmi nejpokročilejšími zbraněmi své doby. Rychlými stíhacími jednoplošníky, s kulomety nebo kanóny, moderními bombardéry s doletem více než 1000 mil a radarem, revolučním prostředkem protivzdušné obrany, jenž do té doby nebyl v boji vyzkoušen. Bitva o Británii nebyla jen zkouškou odvahy a umění letců, ale i technického a vědeckého důmyslu obou bojujících národů. Pro nacistické Německo bylo cenou za vítězství v tomto epickém utkání otevření cesty pro invazi do Anglie. Skutečnost ukázala, že v souboji s britským letectvem měla Třetí říše utrpět první větší porážku. Předehra bitvy. V měsících, které následovaly po bleskovém obsazení Polska Němci, zavládl na celé západní hranici Třetí říše podivný klid. Na německo-francouzské hranici sice docházelo k občasným dělostřeleckým přestřelkám, za složitou soustavou Mažinotovy linie se však Francie cítila zcela bezpečná. Převládal názor, že zaútočí-li Německo na západě, bude první útok veden proti Belgii. Na belgické hranici proto čekal výkvět francouzské armády i britský expediční sbor o síle 150 tisíc mužů. Expediční sbor si sem přivezl i většinu britských vojenských vozidel a těžké výzbroje. Sbor podporovalo i několik stíhacích perutí britského letectva a někteří z letců se už s německými letadly, která pronikla nad francouzské území, utkali. Zatímco spojenci očekávali útok na západě, udeřil Hitler na severu. Ze země, z moře i ze vzduchu bylo přepadeno Norsko a Dánsko. Dánsko rychle podlehlo. Norsko se však postavilo na odhodlaný, ale beznadějný odpor. Ještě než norské tažení skončilo, začaly přípravy na bleskovou válku na západě. Na hranicích s Francií a s historickými holandskými zeměmi se soustřeďovaly německé armády. Bouře propukla 10. května 1940.
Němci zahájili ofenzívu 300 bombardéry Luftwaffe, které napadly 22 spojeneckých letišť v severní Francii, Belgii a Holandsku. Důležité pohraniční obranné body dobyli parašutisté. Současně začal i pozemní útok. Německou strategií byl dvouhrotý útok. Nejprve armádní skupina B s 29 divizemi zaútočila na Holandsko a severní Belgii. Cílem tohoto útoku bylo vylákat britský expediční sbor a nejlepší divize francouzské armády z jejich připravených pozic směrem k severovýchodu. Zatím hlavní úderná síla Němců, armádní skupina A se 45 divizemi, včetně 7 tankových, vtrhla do jižní Belgie a Lucemburska. Tato vojska obešla opevnění Maginotovy linie a pronikla přes zalesněné pohoří Ardeny, které, jak spojenci věřili, bylo pro tanky neprůchodné. Útok přes Ardeny vyvrcholil rozhodujícím průlomem. 13. května překročili německé jednotky poslední přirozenou překážku řeku Másu a stáli teď před otevřenými rovinami střední Francie. Během několika dnů prolomili Němci francouzské linie v šířce téměř 100 kilometrů a rychle postupovali na západ. Německý postup nemohlo nic zastavit. Nad Francií a Belgií sice zuřily rozhořčené letecké bitvy, ale Luftwaffe si rychle získala převahu. K 15. květnu se již francouzské letectvo hroutilo a Britové ztratili více než 200 letadel. Po překročení Másy německé tanky rychle překonaly vzdálenost téměř 400 kilometrů, aniž by se setkali s vážnějším odporem. 20. května dorazil německý obrněný předvoj ke kanálu La Manche. Spojenecké armády byly rozseknuty na dvě části a válka se k britským ostrovům přiblížila na necelých 100 kilometrů. Britský expediční sbor a jádro francouzské 1. a 7. armády teď byly obklíčeny na malém prostoru v okolí přístavu Dunkerque. Na úspěšnou evakuaci britského expedičního sboru z Dunkerque pohlížela Británie a celý svět jako na vynikající výkon. Skutečností však zůstávalo, že Francie a Británie utrpěly těžké lidské i materiální ztráty. Největší nebezpečí spočívalo v tom, že bitva krutě oslabila britské letectvo. Zničeno bylo téměř 1000 letadel RAF, z toho více než polovina stíhacích. A Luftwaffe se navíc zařizovala na dobitých letištích od Norska až po západní pobřeží Francie. Vůdci. S pádem Francie dosáhl Hitler všech svých bezprostředních válečných cílů s rychlostí, jež ohromovala i jeho samého. Pro Hitlera tím válka skončila, alespoň prozatím. Nejenže neměl žádné plány, jak postupovat proti setrvalému britskému odporu, ale navíc měl už řadu let obavy z možného konfliktu se Spojenými státy. Porážka Británie znamenala pro Hitlera jen to, že se její impérium rozdělí mezi Spojené státy a Japonsko. Teď, když neměli sílu zasáhnout na kontinentu,
Měli Britové souhlasit s nějakým urovnáním. Cokoliv jiného považoval Hitler za prostě nesmyslné. Hitler se vzrůstající netrpělivostí čekal, že Británie začne jednat o míru, ale k tomu nikdy nedošlo. Druhého června nakonec rozkázal svým generálům, aby připravili předběžné plány invaze a 16. nařídil uvést tento plán v chod. Operace s krycím názvem Lvoun měla být připravena do poloviny srpna. I v této fázi Hitler doufal, že pouhá hrozba invaze bude stačit, aby Brity přinutila k jednání. Za britským odmítnutím jakéhokoliv vyjednávání s Adolfem Hitlerem stál více než kdo jiný Winston Churchill. Ministerským předsedou byl jmenován téhož dne, kdy Němci vtrhli do západní Evropy. Byl to však kompromisní kandidát a jeho autorita ještě zdaleka nebyla plně upevněná. Řada jeho kolegů ve vládě považovala neústupné odmítání Hitlerových náznaků jednání o mír za sebevražedné. Churchill však naprosto nepochyboval. Celá léta varoval před hrozbou představovanou nacistickým Německem a teď prohlásil, že Británie bude bojovat. Churchill chápal, že jakýkoliv pokus o německou invazi je podmíněn tím, že Luftwaffe získá převahu ve vzduchu. I to, že jí v tom mohou zabránit jen stíhači RAF. Aby zvýšil sílu britského stíhacího letectva, založil Churchill nové ministerstvo letecké výroby a do čela mu postavil energického a schopného novinového magnáta Lorda Beaverbrooka. S Beaverbrookem v tomto postavení si Churchill mohl být jistý, že přes požadavky leteckých maršálů, kteří vyžadovali bombardéry, bude mít nejvyšší prioritu výroba stíhaček. Velká zkouška se blížila a Churchill navzdory svým strhujícím řečnickým schopnostem ještě musel získat plnou důvěru všech Britů. Největší oporou mu v této době největší krize v historii Británie byla neotřesitelná víra ve vítězství. We shall not flinch from the supreme trial. Lift up your heart. All will come right. Out of the depths of sorrow and of sacrifice will be born again the glory of mankind. Strategie útoku. Vrchním velitelem operace Lvoun, tedy invaze do Anglie, se stal polní maršál von Rundstedt, muž, který se zasloužil o vítězství v bitvě o Francii. Invazní plán předpokládal, že se na pobřeží Británie vylodí dvě skupiny armád, celkem více než 250 000 mužů. Rundstedtova armádní skupina A, tvořená 16. a 19. armádou, tedy 10 divizemi s 650 tanky, se měla nalodit v přístavech mezi ústími řeky Shelby a Seiny. Na moři je měly chránit ponorky a minová pole a vojska se měla vylodit na pásu anglického pobřeží mezi Folkestonem a Brightonem. Část 9. armády se také měla vylodit v oblasti mezi ostrovem Bight a městem Portsmouth. Současně měli být schozeni parašutisté, jejichž úkolem bylo krýt křídla invazních jednotek. Dále na západě měla další výsadek provést 6. armáda armádní skupiny B. Její 3 divize měly tvořit první vlnu, která by vyplula ze Cherburgu, přistála v zátoce Lyme,
a postupovala na sever směrem k Bristolu a k ústí řeky Severn. Křídla tohoto výsadku měli rovněž krýt parašutisté. Asi po týdnu po konsolidaci postavení měly invazní jednotky postoupit k výšinám na oblouku mezi ústím Temže a městem Portsmouth. Ve druhé fázi měl být Londýn od západu odříznut a obklíčen a celá jižní Anglie obsazena až po linii mezi řekou Severn a Maldenem v Essexu. Již vzhledem k množství plavidel, které si operace Lvoun vyžadovala, totiž pouze v první vlně 155 dopravních a 3000 menších lodí, byl Hitlerův rozkaz k pohotovosti k invazi v polovině srpna nereálně ambiciózní. Námořnictvo protestovalo, že shromáždění těchto lodí potrvá nejméně do poloviny září a navíc nemohlo zaručit, že invazní flotilu dokáže ochránit před mohutným britským loďstvem. K velkému rozčarování armády námořnictvo trvalo na tom, že výsadek má být proveden na užší a snáze hájitelné frontě. V jediné věci panovala mezi německou armádou a námořnictvem naprostá shoda. Žádná invaze nemůže být úspěšná, dokud Luftwaffe nezíská plnou kontrolu vzdušného prostoru nad jižní Anglií a nad kanálem. Představa, že by invazní flotila byla na své pomalé cestě k Anglii bombardována a ostřelována, byla děsivým snem a královskému námořnictvu v tom mohla zabránit právě jen Luftwaffe. Operace Lvoun tedy plně závisela na zničení britského letectva. Luftwaffe, opojená nedávnými vítězstvími v Evropě, si plně věřila, že tohoto cíle dosáhne. První fází německé letecké ofenzivy měla být řada náletů, které by stroje startující z letišť ve Francii a Belgii podnikly na britské obchodní lodě na kanálu. Británie tak měla být postavena před vážné dilema. Buď poslat na obranu konvojů stíhače a dát je sestřelit německými eskortními stíhačkami, nebo lodě ztratit. Po této předběžné fázi, která měla britské stíhače postupně oslabovat, měl přijít hlavní útok. V rámci operace Orel měly být podniknuty mohutné nálety na letiště britských stíhačů, jejich velitelství a letecké továrny. Do 4 dnů po zahájení ofenzivy mělo britské letectvo vyklidit letiště na jihu a prchnout do bezpečí dále na sever. V průběhu dalších 4 týdnů pak měly být poslední zbytky britských stíhačů zničeny. Cesta pro invazi by tak byla otevřena. Strategie obrany. Pokud by britské letecké a námořní síly nedokázaly německou invazní flotilu odrazit, záviselo by přežití národa na pozemní armádě. Ta měla po evakuaci z Dunkerku pouhých 786 polních a 167 protitankových děl. Disponovala i dvěma tankovými divizemi, jedna z nich však byla neúplná a celkem měla Británie jen o málo víc než 200 tanků, dostatečně těžkých na to, aby se mohli německým strojům postavit. Plán na likvidaci německé invaze výrazně závisel na pěchotě a na opevněných obranných postaveních. Od Berwicku po Weims bylo pobřeží do hloubky 20 mil pro veřejnost uzavřeno a poseto minami a překážkami z ostnatého drátu. Byla vybudována řada obranných linií tvořených pevnůstkami a propojenými protitankovými překážkami. Srdcem obrany měla být linie bránící Londýn a průmyslovou oblast Midlands. Na této linii byla rozmístěna i všechna britská protitanková děla. Později byla přijata pružnější a méně nákladná strategie.
Na pobřeží byly vytvořeny pohyblivé pěchotní formace a dlouhé obranné linie nahradilo opevnění klíčových křižovatek a strategických bodů. Pokud by došlo k nejhoršímu a Němci invazi provedli, předpokládalo se, že se do bojů zapojí každý muž schopný unést zbraň. Dobrovolná místní obrana, později přejmenovaná na domácí gardu, čítala více než 250 000 mužů, trpěla však zoufalým nedostatkem zbraní. Jen málo kdo očekával, že by se tyto jednotky mohly ostříleným veteránům Wehrmachtu úspěšně postavit. Přesto však tyto síly sehrály užitečnou roli tím, že vojáky z povolání bylo možné uvolnit pro náročnější úkoly a že navíc prováděli místní strážní službu. V očekávání nadcházejících bojů bylo z východního pobřeží evakuováno 127 000 civilistů a z pobřeží Kentu dalších 80 000. Zpracovávaly se plány na bombardování invazních pobřeží jedovatým plynem a dělaly se pokusy s podmořským potrubím, jímž měly proudit hořlaviny, které by v okamžiku invaze na hladině moře i na plážích vzplanuly. Britští strategové věděli, že jakoukoliv německou invazi musí předcházet mohutný útok ze vzduchu. Strategií RAF bylo zachovat bojovou sílu stíhačů bez ohledu na jakékoliv provokace. Proti každému náletu se mělo postavit jen tolik stíhačů, kteří by bombardéry odklonili od jejich cílů a snad i nějaký zničili. Nevšak více. Tady byl nejdůležitější britskou položkou přísně utajovaný radarový obranný systém. Radarové stanice takzvaného Chain Home byly rozmístěny od severního Skotska až po nejzápadnější výběžek Walesu. Tento systém dokázal zachytit letadlo na vzdálenost 120 mil. Nízko letícího vetřelce však neodhalil. S cílem zaplnit tuto mezeru byl systém doplněn stanicemi pracujícími s kratšími vlnovými délkami, takzvaným Chain Home Low. Ten mohl zachytit letadlo do vzdálenosti 50 mil. Jakmile radarová stanice nebo jejich skupina zjistila, že se k britskému pobřeží blíží letadlo, předala tuto informaci přímo stíhacímu velitelství v Bentley Priory. Na velitelství stíhačů se vyhodnocování hlášení radarových stanic, odhad doletu a rozhodnutí, je-li letadlo vlastní nebo nepřátelské, provádělo ve vyhodnocovacím sále, kde většinu personálu tvořily členky pomocného leteckého ženského sboru. Ty na obrovských stolech posunovaly žetony představující nepřátelská a britská letadla. Vyhodnocené informace se předávaly do sousední operační místnosti stíhacího velitelství, kde byly na identických stolech dále zpřesňovány a kde se rozhodovalo, která ze stíhacích skupin bude nasazena k obraně. Británie byla rozdělena na 4 velitelství stíhacích skupin. 13. skupina na severu měla velitelství v Newcastle. 12. skupina v Midlands měla velitelství ve Waterloo. Velitelství 10. skupiny na jihozápadě sídlilo v Boxu. 11. skupina, která měla nejspíše čelit hlavnímu náporu Němců, byla rozmístěna na jihovýchodě s velitelstvím v Uxbridge. Každé z velitelství skupin mělo svou vlastní operační místnost se stoly, na nich se minutu po minutě aktualizovaly informace z Bentley Priory. Dispečer pak rozhodl, která ze sektorových stanic spadajících pod velitelství skupiny má náletu čelit
a kolik stíhačů bude nasazeno. Na rozkaz dispečera byli stíhači na příslušné stanici uvedeni do stavu bojové pohotovosti nebo vysláni do vzduchu. V operačních místnostech se na stolech sledovaly nejen pohyby nepřítele, ale i pozice nasazených perutí RAF. Britské letouny byly vybaveny systémem zvaným HAVDAF nebo Pipsqueak, totiž radiovými signály, které stíhačky automaticky vysílaly. Sektorový dispečer pak mohl navádět velitele každé z peruti na cíl tak, že mu radiem udával nepřátelskou pozici, výšku, kurz a odhadovaný počet strojů. Jakmile nepřátelské bombardéry přeletěly britské pobřeží, nemohly být dále sledovány radarem, a tak techniku nahradili oči a uši takzvaného sboru pozorovatelů, silné organizace, jejímiž příslušníky byli převážně civilisté. Z řady stanovišť po celé zemi pozorovatelé, vybavení dalekohledy a jednoduchými zaměřovači, hlásili kurz, pozici a příslušnost každého z letadel ve své oblasti. Za oblačných dnů tyto odhady prováděli podle pouhého zvuku motorů. Zprávy pozorovatelů byly předávány vyhodnocovacímu středisku sboru v Horshamu a odtud pak do operačních místností hlavního, skupinových a sektorových stíhacích velitelství. Síť britské protivzdušné obrany měla zajistit, že britská letadla nebudou muset podnikat nepřetržité, nákladné hlídkové lety a přitom jen doufat, že při nich nepřítele spatří. Kdykoliv se stíhači vznesli, letěli přímo do boje. Celá strategie velitelství stíhačů závisela na tom, jak tento nový a poměrně nevyzkoušený systém bude pracovat. V červnu 1940 nikdo nedokázal posoudit, jestli tak složité soukolí bude v chaosu velké bitvy fungovat. Velitelé. Autorem obranné strategie velitelství stíhačů v bitvě o Británii byl hlavní letecký maršál Sir Hugh Dowding. Dowding byl pověřen řízením stíhacího letectva už v době jeho vzniku v roce 1936. Právě on byl člověkem, díky němuž se královské letectvo rozhodlo pro celokovové stíhací jednoplošníky i tím, kdo rychle pochopil, jaké možnosti má radar. Vytvořil síť vyhodnocovacích a operačních místností, pozorovatelů a dispečerů a udělal tak z primitivního radaru funkční zbraň. Jakmile došlo k rozhodnutí, plnil je Dowding bez jakéhokoliv zaváhání. Už v bitvě o Francii prokázal svou odvahu tím, že nad kontinent odmítl poslat další stíhače. Byl tím v opozici proti Churchillovi, ale dokázal tak zachránit letadla, která by stíhací velitelství mohlo jen stěží postrádat. V bitvě o Británii byla Dowdingova strategie zachování síly stíhacího letectva opět terčem kritiky. Bitva neměla být jen prověrkou Dowdingova systému protivzdušné obrany, ale i jeho víry ve vlastní názor a odhodlání hájit jej až do konce. Říšský ministr letectví a vrchní velitel Luftwaffe Hermann Göring byl mužem, jehož Hitler pověřil, aby zničil královské letectvo a otevřel cestu pro invazi do Británie. Za první světové války se Göring stal jedním z nejslavnějších německých stíhacích S. Získal nejvyšší německé vyznamenání Purle Merit a ve funkci velitele letectva se stal nástupcem barona von Richthofena.
Göring, blízký přítel a oddaný stoupenec Adolfa Hitlera od prvních dnů nacistické strany, měl ve Třetí říši obrovskou moc. Byl velitelem Luftwaffe, ministerským předsedou Pruska a prezidentem Říšského sněmu. Jako jediný v nacistické hierarchii se stavěl do aristokratické pózy. Žil na zámku, okázale se oblékal a vášnivě se věnoval lovu. Po pádu Francie se záležitostem Luftwaffe věnoval méně, za to slídil po všech muzeích okupované Evropy po uměleckých dílech, která by mohl ukrást. Jako ocenění jeho příspěvku k německým vítězstvím vytvořil Hitler pro Göringa bezprecedentní vojenskou hodnost říšského maršála. Ten se však na triumfech Luftwaffe podílel vlastním myšlením jen málo. Nekriticky věřil teoriím hlásajícím, že bombardéry jsou schopné vyhrát válku už jen tím, že zlomí vůli nepřítele. Pokud jde o taktiku stíhačů, měl Göring zájem jen o to, aby jeho letci sestřelili tolik nepřátelských strojů, kolik je možné. Na nadcházející bitvu hleděl Göring s naprostou sebedůvěrou. Jeho rozkaz ke zničení britského letectva měl být jen další příležitostí, jak prokázat odvahu Luftwaffe. Potřeby armády a námořnictva v nadcházející operaci Lvoun byly pro Göringa nepodstatné. Luftwaffe měla vést svou vlastní válku. Protivníci. Velitelství stíhačů britského královského letectva. Ve dnech následujících po evakuaci britského expedičního sboru z Dunkerku se velení britských stíhačů zoufale snažilo o uvedení svých sil do stavu připravenosti k boji. Každá z perutí trpěla nějakým nedostatkem. Ztratila řadu pilotů a mnoho letadel bylo poškozených nebo nutně potřebovalo údržbu. Některé z perutí měly jen polovinu pozemního personálu a méně než třetina stíhačů byla vybavena zařízeními IFF, novým přístrojem, který se radarové síti hlásil jako přátelský letoun. Uprostřed všeho chaosu však probleskoval záblesk naděje. Produkce Hurikánu a Spitfireu se v červnu zvýšila na 440 letadel, tedy na stav více než 2,5krát vyšší než před 3 měsíci. 6. července měla Británie 688 moderních jednomístních stíhaček, z toho 2/3 plně připravených k boji a dalších 450 v závoze. Zbraně. Hawker Hurricane, stíhací jednoplošník ze dřeva, látky a kovové trubkové konstrukce, byl do britského letectva zařazen koncem roku 1937. I když byl Hurricane na polovině cesty mezi starými dřevěnými a látkovými dvouplošníky a novou generací kovových letadel, byl v rukou dobrého pilota účinnou zbraní. V průběhu roku 1939 byl Hurikán výrazně modernizován. Dvoulistou, nenastavitelnou vrtuli nahradila dvoupolohová, stavitelná třílistá a křídla byla namísto látkou pokryta kovem. Výsledkem bylo dramatické zvýšení výkonu. Do letadla bylo rovněž namontováno pancéřování, nejdřív mezi pilotem a motorem, později i za zády pilota. Na naléhání hlavního leteckého maršála Hugha Dowdinga byla kabina letounu vybavena neprůstřelným sklem. Tato vylepšení znamenala, že pilot Hurikánu byl v boji mnohem lépe chráněný než jakýkoliv německý stíhač. V průběhu bitvy o Británii se prostá jednoduchost Hurikánu velitelství stíhačů bohatě vyplatila. Výroba letadla byla rychlá,
Stroj odolával poškození a snadno se opravoval. Hurikány si rychle získali důvěru a obdiv mužů, jejichž úkolem bylo na nich létat. Stroj se výborně ovládal a široký podvozek výrazně zvyšoval bezpečnost přistání i startů na polních letištích. Více než 2/3 britských stíhaček nasazených do nadcházející bitvy měly tvořit právě hurikány. Supermarine Spitfire byl moderní jednoplošník s celokovovou konstrukcí a s kořepinovým trupem. Štíhlá křídla umožňovala letounu dosahovat vysokých rychlostí a jejich tvar zaručoval velkou pevnost. Spitfire byl do královského letectva zařazen v srpnu 1938. Protože jeho konstrukce volala po nových komplexních výrobních postupech, byl počet nově vyrobených letadel poměrně nízký. V době bitvy o Británii bylo pro službu u perutí k dispozici méně Spitfireů, než RAF doufala. Spitfire byl rychlý, obratný letoun, ale látkový povlak způsoboval při vyšších rychlostech problémy. Byl tak stabilní, že pokračoval v letu, i když pilot sundal ruce i nohy z kniplu a pedálu. Pro neskušené piloty však byl Spitfire nebezpečný. Přistávání bylo náročné a pokud se letoun dostal do vývrtky, mohlo snadno dojít k havárii. Spitfire, vybavený stejnou vrtulí a pancéřováním jako Hurikán, byl nepřekonatelný při operacích v nízkých a středních výškách. Jeho piloti zejména oceňovali kabinu, která umožňovala výhled na všechny strany, životně důležitý při leteckých soubojích. Piloti. Počátkem července 1940 mělo britské stíhací velitelství pouhých 1200 pilotů. Nad Francií padlo 435 zkušených veteránů a pilotní školy až donedávna dodávali jen 200 absolventů měsíčně. Základní pilotní výcvik trval téměř rok a velení si bolestně uvědomovalo, že ztráty ve vzdušných soubojích mohou narůstat děsivou rychlostí. Jedním z řešení této situace bylo rozšíření kontingentu britských pilotů o letce Commonwealthu a tak do bitvy o Británii nastoupila řada letců z Austrálie, Nového Zélandu a Jižní Afriky. Byl zde i příliv zkušených pilotů ze zemí okupované Evropy, včetně řady Poláků a Čechů. Někteří z těchto mužů se měli stát těmi nejodhodlanějšími a nejnebezpečnějšími stíhacími piloty v celém britském letectvu. V době vypuknutí války byli okamžitě mobilizováni dobrovolní záložníci a pomocné letecké síly a tito lidé pak představovali v RAF čtvrtinu počtů. I když uměli létat, neměli žádný důkladnější výcvik. Velmi nízkou úroveň měl i výcvik profesionálů. Nacvičoval se boj v rigidně formovaných skupinách nebo skupinové útoky, ale boji jednotlivců i výcvik ve střelbě byly velmi zanedbávány. Pozemní personál. Stejně jako stíhací piloti byl důležitý i pozemní, vojenský a civilní personál,
který zodpovídal za udržování letounů ve stavu nejvyšší bojové pohotovosti. Každý stroj byl denně kontrolován a po akci se každý ze stíhačů setkal na zemi s týmem tvořeným zbrojířem a jeho pomocníkem, elektrikářem, mechanikem a radiomechanikem. K pozemnímu personálu patřili i mechanici, drakaři a motoráři, kteří často ve velmi primitivních podmínkách zajišťovali údržbu přetěžovaných motorů a draků. Tito lidé prováděli v dílnách i řadu oprav, pokud však bylo poškození příliš velké, dopravovala se letadla do civilních opravárenských závodů. Pod vedením Beaverbrookova ministerstva letecké výroby dosáhly tyto závody téměř zázračných výsledků. Více než 60% stíhaček, které se k ním dostaly, se znovu vrátilo do boje. Kompletní stroje se montovaly i ze součástek několika poškozených letadel a v průběhu bitvy celá třetina stíhaček, které k perutím přišly, pocházela právě z opravárenských závodů. Protiletecká obrana. I když hlavní zbraní proti nepřátelským náletům byly britští stíhači, významnou roli hrála i pozemní protiletecká obrana, zejména tím, že nutila bombardéry, aby létali ve větších výškách a tím jim stěžovala zaměření. Velení protileteckých sil, jež byly součástí armády, bylo svěřeno energickému a rozhodnému generálu Siru Edwardu Pylovi. Pracoval v těsné součinnosti s velitelstvím stíhačů. V červenci 1940 měl Pyle pouhé 4000 děl, z toho téměř polovinu lehkých a asi stejný počet světlometů. Potýkal se i s nedostatkem denních zaměřovacích přístrojů. V noci, nebo když bylo pod mrakem, byla přesná střelba téměř nemožná. Radarových zaměřovačů bylo jen velmi málo a dělostřelci se proto museli spoléhat na téměř neúčinné echolokátory. Druhou složkou pozemní obrany byly balónové přehrady. Balóny měly odradit nízkoletící bombardéry, zejména v noci. Za jejich vypouštění a spouštění odpovídal tým tvořený 12 muži. Protože kilometry dlouhá lana spojující balón se zemí mohl nepřátelský letoun často poškodit, aniž by sám havaroval, byla do praxe zavedena tzv. Dvojitá padáková linka. Tento systém změnil balón na skutečně smrtící překážku. Lano zachycené letadlem se uvolnilo jak od balónu, tak z úchytu na zemi. Když je pak letoun za sebou táhl dál, otevřely se na obou koncích malé padáky a náhle vyvinuli tah dvou tun, který už ke zničení nepřátelského bombardéru postačoval. Balónové baráže vybavené tímto zařízením byly proti nízkoletícím bombardérům dobrou zbraní. Ale v květnu 1940 jich pro účinnou obranu nebylo dostačující množství. K ochraně klíčových míst celé země bylo k dispozici jen 1400 balónů. Protivníci. Německé tažení v západní Evropě bylo sice pro Luftwaffe triumfem, neobešlo se však beze ztrát. V průběhu méně než dvou měsíců ztratili Němci v boji a při nehodách téměř 1500 letadel. Teď mělo letectvo nastoupit do ofenzívy proti Británii bez odpočinku i bez tolik potřebného doplnění. I když Göring věřil, že války se vyhrávají strategickým bombardováním, nebylo jeho letectvo pro tento úkol vybaveno.
Luftwaffe se vyvinula jako taktická zbraň, jejímž úkolem byla podpora pozemní ofenzivy. Měla mnoho bombardérů, ale většinou typů s relativně malým doletem schopných unést jen menší náklad. Celkem měla Luftwaffe 4,5 tisíce letadel. Do bitvy mělo být nasazeno téměř 1600 bombardérů a 1100 stíhaček, ale jen 70% z nich bylo plně bojeschopných. Zbraně. Jediným moderním jednomotorovým německým stíhačem byl Messerschmitt 109. Celkově byl srovnatelný se Spitfirem. Byl však efektivnější ve větších výškách a lepší i při střemhlavém letu. Na rozdíl od britských stíhaček s karburátorovými motory měla 109 přímé vstřikování paliva, díky němuž jí motor při střemhlavém letu, tolik důležitém při uhybných manévrech, nevynechával. Tak jako Spitfire byla 109 při vysokých rychlostech hůře ovladatelná. Neměla tendenci jít do vývrtky, ale vzhledem ke slabším křídlům se němečtí piloti nemohli pouštět do tak ostrých zatáček jako jejich britské protějšky. Rozjezdová dráha byla mimořádně krátká a stoupavost vynikající, ale na zemi byla 109 vzhledem k úzkému podvozku a špatnému výhledu těžko ovladatelná. 5% všech těchto letadel bylo zničeno při přistávacích manévrech. Dvoumístný Messerschmitt 110 byl navržen jako dálkový eskortní stíhač. Byl prvním letounem tohoto typu na světě. Perutě těchto letadel považoval Göring za elitu Luftwaffe a jejich piloty za to nejlepší, co letectvo má. Ale tyto stroje se v bitvě o Británii neosvědčily. I když byla silně vyzbrojena a dosahovala mnohem větších rychlostí než hurikány, byla 110 ve srovnání se Spitfirem neohrabaná. Ještě před koncem bitvy se tyto stroje dočkaly ponížení, že je totiž do akcí museli doprovázet 109. Junkers 87 Stuka byl navržen jako střemhlavý bombardér, jehož hlavním úkolem byla podpora pěchoty. Pokud operoval ve vzdušném prostoru, který ovládala Luftwaffe, byla to pozoruhodná zbraň a bombardovala s přesností na 30 metrů. Stuka byla vybavena sirénami, které měly v nepříteli vyvolat strach, a automatickými brzdami střemhlavého letu, které jí po hloubkovém náletu měly pomoci zpět vzhůru. Navzdory málo elegantnímu vzhledu se Stuka ovládala dobře. Řízení bylo lehké a letadlo bylo na svou velikost velmi obratné. I výhled z kabiny byl výborný, ale ve srovnání s jednomístnými stíhačkami byla dvoumístná Stuka pomalá a slabě vyzbrojená. Když se do výzbroje dostal letoun Heinkel 111, patřil k nejlepším letadlům své doby. Ale v době bitvy o Británii byl už v řadě ohledů zastaralý a začínaly se projevovat jeho slabiny. 111 byla silně obrněná a dobře vyzbrojená, ale vzhledem ke slabému motoru pomalá. Protože bomby byly v pumovnici uloženy vertikálně, mohla nést bombu o maximální hmotnosti asi 270 kg.
Dornier 17, podle svého tvaru známý jako létající tuška, se už v době, kdy bitva o Británii začínala, nevyráběl. Letadlo mělo omezenou nosnost, rychlost i dolet. Rovněž nebylo pancéřováno. Navzdory tomu bylo toto letadlo mezi posádkami oblíbené. Ze všech německých bombardérů bylo nejspolehlivější a mělo i výborné manévrovací schopnosti. Konstrukce byla velmi pevná a letadlo mohlo bombardovat při nízkém letu v rychlosti přesahující 590 km za hodinu. Vzhledem ke své zranitelnosti letaly obvykle Dornieri 17 nízko nad terénem a snažili se využít momentu překvapení. Junkers 88 byl vyvinut úžasně rychle a ve větším měřítku byl nasazen poprvé právě do bitvy o Británii. Tento letoun považovalo britské letectvo za nejlepší svého druhu na světě a byl i nejúčinnějším německým bombardérem. Byl to rychlý, všestranný, solidní stroj s výbornými manévrovacími schopnostmi. I když byl slabě pancéřovaný a vyzbrojený, umožňovali mu vzdušné brzdy často uniknout střemhlavým letem, dokonce i Spitfireům. Lidé. Morálka letců Luftwaffe byla ve všech dobách vysoká. Díky vítězství v Polsku a na západě se domnívali, že německé letectvo je nepřemožitelné. Od začátku války sice Luftwaffe utrpěla těžké ztráty, ale v záloze měla jak řadu v boji osvědčených veteránů, tak dalších pilotů s vynikajícím pilotním a taktickým výcvikem. Stíhací piloti se učili útočit nejen na bombardéry, ale i boji leteckých formací, letky proti letce, perutě proti peruti, až na úroveň individuálních soubojů. Posádky bombardérů byly cvičeny společně jako jednotka, a tak kapitán letadla, normálně pozorovatel, ovládal práci každého z členů posádky, včetně pilota. Piloti měli nalétáno až 250 hodin a nočních letů absolvovali více než piloti kteréhokoliv jiného letectva. Již dávno předtím, než válka začala, cvičila Luftwaffe 800 nových pilotů měsíčně. Pozemní personál. Tak jako jeho protějšek v britském královském letectvu, byl i německý pozemní letecký personál vystaven za bojů mimořádnému tlaku. Na tom, jak rychle dokážou tito lidé uvést bombardéry i stíhačky znovu do bojeschopného stavu, závisela celá ofenzíva Luftwaffe. Vzhledem k improvizované povaze řady německých letišť byla práce těchto lidí velmi obtížná. Servis, včetně výměny motorů, se často prováděl pod širým nebem s absolutním minimem vybavení. Stejně jako u posádek letounů byla morálka těchto mužů vysoká, ale po dvou měsících bojů a obhospodařování stovky nových leteckých základen zoufale potřebovali odpočinek. Ve výrobě, i když o tom vědělo jen málo letců, již Luftwaffe za Británii zaostávala. V červnu vyrobili Němci méně než 900 letadel, z toho pouhých 140 jednomotorových stíhaček, tedy méně než 1/3 britské produkce. Předvečer bitvy.
Bitva o Británii měla naplno začít útoky Luftwaffe na britské konvoje v kanálu La Manche 10. července 1940. Ještě před první fází konfliktu se však mělo britskému lidu dokázat, že ho má Luftwaffe na dosah. Každým dnem nalétávalo nad Anglií stále více průzkumných letadel. Testovaly se tak schopnosti britské protivzdušné obrany i doba reakce královského letectva. Dalším krokem měla být řada nočních náletů na britské továrny, přístavy a letiště. První bombardování velkého rozsahu proběhlo v noci na 18. června. Na cíle v jižní, východní a severní Anglii a jižním Walesu zaútočilo 100 bombardérů. Do konce měsíce došlo k dalším 8 nočním náletům, při nichž bombardéry zaútočili na Midlands a severní i jižní Anglii a způsobili mnoho civilních obětí na životech. 1. července podnikly německé bombardéry na Británii první větší denní nálet. Jeho cílem byl Wick ve Skotsku a Hull v Yorkshire. Od tohoto okamžiku měly nálety pokračovat ve dne v noci a oběti na obou stranách se začínaly množit. Smrtelný boj, který měl vstoupit ve známost jako bitva o Británii, vstupoval do své první fáze. Konec první části. Pokračování. Na českém znění spolupracovali Richard Honzovič, Karel Sýkora a Jiří Ackermann. České znění pro TV Max vyrobila firma Vacek.